všechny moje peníze, chyťte ho! Chyťte toho chlapa! Zatracenej nekromile! Tohle ti jednou spočítám, ty neřáde! Nechte ho utíct! Ukrad mi všechny moje peníze, moje taška, chyťte ho! Tašku už máme, co se stalo? Pane, dejte mi ji, prosím vás. Ten chlap vás poranil, potřebujete ošetřit. Zavolám policajta. Ne, ne, policajti ne. Co jste provedl po vás? Nic, vážně. Zbláznil jste se mít u sebe v téhle čtvrti takovej balík? Děkuju, máte to u mě, ale teď musím jít. Ne, ne, s touhle nohou nemůžete nikam. Musím. Mám několik Forbesů ve Westbendu, trochu jsem se spozdil s vejplatama. Myslej si, že je chci zadržet. Dali mi lhůtu do 4, abych přines prachy. Jestli je nedostanou, zabijou mě. Nemáte šanci, chromej, jsou skoro 4. Dám každému kilo, když to za mě odevzdáte. To nejde. Ten chlap, co vás bodnul, je na mě i tak dost naštvaný, co když čeká za rohem. Nedoví se, že je máte. Pomozte mi, prosím vás. A je mi líto, chromej. Třeba vám pomůžu, zavolám vám doktora, ale rozpadat se kvůli vám nedám. A co vy? Hodil byste to jen za dveře, víc není potřeba. Dám vám celou stovku. Jak víte, že mu můžete věřit, houby udělal. Koukej se, nech toho štvaní. Tu šrajtopli jsem mu vrátil já. Je to daleko? Zednická 18, schránka 30. 30? Potíže nebudou. Tady je $5000. A tohle je kilo pro vás. Dobře, starý, já to tam hodím. Nebojte se, nesklamu vás. Halo, halo, kdyby vás ten Holomek prošacoval, tak to daleko nedonesete. A co máme dělat? No, nemáte nějakou tašku? Nebo kapesník? Tady je kapesník. Výborně. Dejte mi ty prachy. Tak rychle, pánové! Máte další? No, dejte mi všechny, ať o ně nepřijdete. Podezřívají mě, že jsem si je nechal. Žena se mi roztonala. Musel jsem zaplatit účty. Zastačte si to do kalhot. Nenechal, pánové. Takhle, jasný? Uh-huh. Ja. Tak dělejte! Tady vás žádný chlap šacovat nebude. Díky. A